Na Znojemsko se přistěhovala nová celebrita. Dvojnásobný šampion a dosud nepřekonaný rekordman už měsíc zaslouženě odpočívá na ranči u řeky Dyje. Řeč je o slavném koni Maskulovi, šampionovi z Velké Pardubické. Poblíž Znojma si užívá koňského důchodu. Více sil měl 11letý hnědák Maskul ze stáje Niesnerov v sedle s německým žokejem Dirkem Furmanem. Takto těsně vyhrál před 3 lety Velkou Pardubickou. Ještě loni závodil, letos už je z něho důchodce. 14letý Maskul si zaslouženého odpočinku užívá už měsíc na ranči na okraji Znojma. Už nebude nějak závodit, už nebude sportovat, je tady opravdu na důchod, takže už si bude užívat jenom takových výjížděk, takových procházek. No a byl bych rád, kdyby moje dcera s ním zkusila si občas něco skočit nebo zkusila si s ním zaběhnout. Kromě toho se na dosud nepřekonaném rekordmanovi z Pardubic budou moct svést všichni, kdo budou mít zájem, a vypomůže i nemocným dětem při hypoterapii. Na novou životní etapu si ale teprve zvyká. My jsme mu sundali vlastně podkovy, že už nebude mít takovou těžkou práci. No a pro něho je to takový docela šok, bych řekl, a je to takový nezvyk, takže moc se mu nechce chodit momentálně a spíš odpočívá a zvyká si tady na to prostředí u nás. Na ranči je kromě Maskula ještě 10 dalších koní, mezi nimi i jiný bývalý závodník z Velké Pardubické, Tavern. Maskula pomalu začínají brát mezi sebe, i když občas ho ještě pořádně proženou. Barbora Telfrová, Česká televize.